Ten je z Poitiers, z města s krásným francouzským jménem. A teď nám předvede jízdu na hudbu. Měla by to být Apokalyptika, tedy skupina, taková ta violončelová skupina, která hraje rockové hity. Myslím, že to tak je. Joubert ztrácel necelé 4 body na Tomáše Wernera. Čtverný tulub bez kombinace. Ne úplně vydařený. Trojitý Salchov. Tam si Joubert chystá místo na čtverný skok, na čtverný Salchov, ale zatím ho nepředvádí. Trojitý Axel, ruka na ledě. Joubert nepůsobí nějak 100%. Trojitý flip a trojitý tulub. Ani Joubert si tady netroufl na druhý čtverný tulub. Trojitý Rydberger a dvojitý tulub a ještě tam zkoušel Rydbergera takového rozdováděného, uklopítaného. Trojitý Lutz a jasný nezdar. Brian Joubert se pomaličku loučí s vidinou zlaté medaile. Trojitý Lutz a dvojitý tulub. Na závěr Axel, protože už nebylo co skočit jiného.
Je slyšet aplaus, ale není to aplaus, který by vítal nového mistra Evropy. Já doufám, že nebudu předbíhat a že to už teď nemohu zakřiknout, že Tomáš Werner je novým šampionem. Brian Joubert to také musí vědět, je to vidět z jeho výrazu ve tváři. Tohle nebyla jízda, která by se sadila mistra Evropy v krátkých programech, vlastně už dvojnásobného, když se to tak řekne, i z toho průběžného vedení. Asi se na něm přeci jenom víc podepsala, než bylo potřeba, ta nemoc, která ho vyřadila z pařížských závodů. A je to hodně zajímavé. Právě ta nemoc vlastně té hry poznamenala jak Jouberta, který nemohl startovat a kvůli tomu vypadl z finále Grand Prix, tak i Tomáše Wernera, který tam sice mohl startovat, ale rozhodila ho náhlá role favorita, nezvládl ji, no a také vypadl vlastně z finále Grand Prix, i když potom v Japonsku se mu dařilo. Jenže Joubert se z toho oklepává delší dobu, přece jenom asi mu ta nemoc sebrala jak víc sil, tak i hlavně víc tréninku. No a v tuhle chvíli končí až na 3. místě. Vlají švýcarské vlajky a vlají i české vlajky v hledišti, protože teď už je to jasné, Tomáš Werner je českým krasobruslařským mistrem Evropy.